Bonton Home Entertainment uvádí. Masoví vrazi. My, masoví vrazi, jsme vaši synové, vaši manželé a jsme všude. Ted Bundy. Přes 90% masových vrahů jsou muži bílé pleti, obvykle z nižších nebo středních vrstev. Většinou jsou inteligentní, ale jako studenti mají problémy se soustředěním. Často jsou v dětství psychicky, fyzicky či sexuálně zneužíváni. Bývají vychováváni v nestabilních rodinách, kde se vyskytují duševní poruchy nebo alkoholismus. Díky takové výchově mají tyto děti sklon trávit většinu času o samotě. Nebývá výjimkou, že v mladém věku mučí zvířata. Pokud nejsou tyto děti vystaveny krajnímu fyzickému týrání, většinou zjistíme nějaké emocionální nebo psychické týrání, což pak nějakým způsobem deformuje jejich vnímání okolního světa. Začínají spojovat bolest s potěšením. Například John Van Gazy měl otce alkoholika, který ho často bil, také ho urážel. Tím ho prakticky připravil o sebevědomí. Což ústilo v pozdější potíže, které měl John se svým mužstvím. Když John dospěl, začal znásilňovat a zabíjet. Nakonec pohřbil 29 těl pod podlahou svého domu. Jelikož byl Gacy ve svém okolí poměrně oblíbený, nemohli sousedé uvěřit, že je schopen něčeho tak zrůdného. Většina lidí, kteří jako děti trpí, dospěje a stanou se z nich poctiví a slušní lidé. Ale masoví vrazi, kteří v dětství trpěli, opakují během svého života stejné chyby. Nezvládnou přechod do dospělosti, mají potíže v období středního věku. A v ten okamžik svého života, kdy cítí, že by měli být na vrcholu úspěchu, zjišťují, že se řítí dolů jako po skluzavce. Chtějí mít pocit důležitosti, výjimečnosti. Dožadují se pocitu moci, dominance a nadvlády, ale nedokážou jich dosáhnout žádným počestným způsobem. Proto zabíjejí, mučí, páchají sodomii, trhají na kusy a právě to jim přináší dobrý pocit ze sebe samých. Ted Bundy se narodil v chudé rodině a nikdy nepoznal otce. Měl ve škole dobré známky, ale nezvladatelnou povahu. V 16 letech se stal voajerem, posedlým masturbací. Kdo by řekl, že se z něj stane masový vrah? A přitom zabil mnoho žen. Mnoho Američanů si představuje masového vraha jako šílence se skelným pohledem. Monstrum. Někoho, kdo se tak chová, někoho, kdo tak vypadá. A přitom většina masových vrahů je neobyčejně obyčejná. Je to běloch ve středních letech, který velmi touží pomoci, nadvládě a dominanci. A tak nezabíjí pro peníze nebo z pomsty, ale protože z toho má dobrý pocit. Protože ho to těší, protože ho to baví. Líbí se mu to vzrušení, to napětí, ten povznášející pocit, když pozoruje poslední záchvěvy života své umírající oběti. Těší ho to utrpení oběti a snaží se, aby bylo dlouhé a bolestivé. Je jí nadřazený do té míry, do jaké přinutí oběť cítit se podřadným tvorem. Gacy si udržel pozlátko úctyhodnosti. Měl obchod, ženu a 7 dětí. A díky tomuto zdání se mu dařilo po mnoho let zahlazovat za sebou stopy.
Rád se převlékal a choval jako klaun. Říkával, že klaunovi projde i vražda. Nakonec ho žena opustila a obchod začal chátrat. V tu chvíli byl Gacy odhalen, zadržen, usvědčen a odsouzen. Poté, co se třikrát odvolal, byl nakonec popraven. Rotisserie, nejvyšší liga. Ve Spojených státech, kde žije 5% světové populace, se rodí víc masových vrahů než ve zbytku světa. Přesně je to 76% z celkového počtu. Evropa je druhá v pořadí se 17%. Z evropských zemí vede Anglie s 28%, následuje Německo s 27%. Ve Spojených státech zaznamenali nejvyšší počet případů několikanásobných vražd Kalifornie, těsně následovaná státy New York, Texas a Illinois. Ve státě Maine je nejméně takových případů. Ze statistik vyplývá, že 65% obětí masových vrahů jsou ženy. Vrah žen s nezvladatelnou povahou toužící po krvi. Bandy do svých 42 let zabil asi 36 mladých žen. Nikdo nezná přesný počet jeho obětí. Jednou se šokovaný policista bandy ho zeptal, jak může jeden člověk zabít 36 žen. Bandy zavrtěl hlavou a řekl, přidejte k tomu jednu číslici a budete blíž. Ročně se stane obětmi masových vrahů maximálně asi 200 osob. A ač je toto číslo velmi vysoké, je menší v porovnání s 18 jednotlivými vraždami, které zaznamenáváme ve Spojených státech za rok. Problémem téhle země nejsou masové vraždy. Je to domácí násilí, jsou to vraždy na pracovišti nebo situace, kdy jdou dva muži do baru, jeden vytáhne zbraň a druhého zastřelí. Na druhou stranu masoví vrazi dosahují vysokého počtu obětí. Jde o velmi malý počet lidí, kteří napáchají spoustu škody. Mohou mít na svědomí 5, 10 nebo i 20 obětí. Někteří z nich zabili stovky lidí. To dokáže vyděsit většinu občanů této země. Pokud je člověk tím, co jí, pak zítra mohu být vámi. Anonym. Kanibal je osoba, která jí lidské maso. Vede se mnoho diskusí o tom, zda je kanibalismus vrozenou vlastností člověka, pozůstatkem zvířecích pudů, nebo jestli je výplodem myslí lidských zrůd, kterými zřejmě nejbrutálnější z masových vrahů jsou. Kanibalismus je krajní forma agrese. Na světě jsou kmeny, které udělali z kanibalismu součást válečného tažení. Nedosahují konečného vítězství jen tím, že svého nepřítele zabijí, ale také tím, že pozřou jeho ostatky. Pro masového vraha jako Andrej Čikatilo je sadismus rovněž součástí jejich agresivity. Tím nejsadističtějším možným způsobem ublížili svým obětem, když snědli jejich srdce, oči nebo genitálie. Vše ve snaze způsobit oběti co největší utrpení. Tohle je sadistický impuls, který napájí křehké a labilní ego masového vraha, který chce tak moc a tak zoufale dosáhnout pocitu moci nad jinou lidskou bytostí. Kanibalismus je prostředek, jakým toho dosahuje. Antropologické nálezy nasvědčují tomu, že kanibalismus byl pro naše předky zřejmě celkem běžnou a do určité míry i pravidelnou aktivitou. A jednou z charakteristických věcí, která se u masových vrahů dá vypozorovat, je, že jejich chování ovlivňují velmi archaické a primitivní impulzy, které zjevně ještě někde velmi hluboko v nás existují. Jak se dozvídáme od těchto mentálně nemocných psychotických osob, je kanibalismus způsob, jak absorbovat své oběti, aby se staly jejich součástí a oni si je tak mohli udržet a mít je navždy. Každý masový vrah se uchyluje ke kanibalismu jako ke krajní možnosti, ze zoufalství.
Samozřejmě, ať už jde o sadismus nebo o afekt, ti masoví vrazi, kteří pojídají svoje oběti, tak porušují jedno z nejpřísnějších a nejožehavějších tabu naší společnosti. Psychologicky to ale znamená, že vrah tak dosáhl přesného opaku toho, co chtěl. Možná ho to na chvíli povznese, na okamžik opojí, ale co se týče jeho ega, jeho sebehodnocení, cítí se potom ještě hůře než předtím. Na druhou stranu, jakmile požil člověka, udělá už cokoliv. Ačkoliv kanibalismus známe od našich primitivních předků, moderní kriminalistika ukazuje, že nejbrutálnější masoví vrazi často bývají i kanibaly. V roce 68 se na Stříbrném plátně objevil příběh zombí bloudícího v horách Pensylvánie v honbě za oblíbenou potravou. Trilogii s názvem Smrt režíroval George Romero. Tyto filmy se zdály být pouhou anotací k šílenství a nepokojům, které se ve skutečnosti odehrávaly v nejvražednějším desetiletí v 60. letech. O 6 let později přinesl motorové pily a kanibalismus na plátno fantaskní kultovní thriller Tobyho Hoopera Texaský masakr. Existuje názor, že je to naše verze toho, čemu odborníci říkají podivuhodné příběhy. Tyto historky nás naplňují pocitem příjemné a rozkošnické hrůzy. Lidé takové vyprávění milují a hollywoodské filmy jsou naší dnešní verzí starověkých příběhů plných divů, napětí, dobrodružství a mýtických monster, která se v nich objevovala už od nepaměti. Je to tak zvláštní, tak hrůzostrašné, tak odporné, že by to stejně dobře mohla být fikce. Většina lidí nevidí velký rozdíl mezi Hannibalem Lecterem, který je výplodem fantazie Thomase Harrise ve filmu Mlčení jehňátek, a Jeffrey Dahmerem, který byl skutečným masovým vrahem z masa a kostí. Pro průměrného člověka není rozdíl mezi fakty a fantazií. Čím jsou příběhy podivnější, odpornější, tím víc je beletrizujeme a mohou se stát předmětem zábavy, legrace. Naopak zloději pro většinu lidí moc zábavní nejsou, protože se s nimi všichni setkáváme příliš často. Ale masoví vrazi se většině z nás zdají být nereální. Hannibal Lecter zobrazil představu národa. Román Thomase Harrise Mlčení jehňátek byl natočen v roce 1991 a Lecter byl skutečným lékařem pro miliony návštěvníků kin. Bylo to nejzrůdnější filmové potěšení od dob Normana Batese. Postava Hannibala Lectera, tak jak je popisována ve filmu, ve skutečnosti není věrný obraz masového vraha. V první řadě nevím o žádném masovém vrahovi, který by byl psychiatrem. Vím o některých lékařích, kteří vztáhli ruku na mnoho životů, ale ne tak zvrhlým způsobem jako Hannibal Lecter. Nevím o žádném člověku, který by byl kanibal a přitom zaujímal vysoké postavení na společenském žebříčku. Ani o nikom, kdo by se tak skvělým způsobem integroval do vyšších vrstev společnosti a přitom byl tak narušeným individuem. A Harris se tady snaží samozřejmě v jediném balení předvést rozvrácené osobnosti, které se ve skutečnosti takto nevyskytují. Nejspíš chceme věřit, a myslím, že je to i význam postavy Hannibala, že masový vrah je do jisté míry jakýsi nadčlověk, že je chytřejší, inteligentnější, mazanější než ostatní, samozřejmě až na toho, kdo ho nakonec dopadne. I Hannibal má v sobě jistou eleganci, což ho svým způsobem činí ještě děsivějším, ale je součástí mýtu o masových vrazích, alespoň jak se dnes interpretují. Mýtus, že masový vrah je člověk nadprůměrný. Na Hannibalu Lecterovi je něco podivně asexuálního.
Jakoby jeho motivace, jeho touha zabíjet a pozřít jiné lidi, nebyla vůbec sexuální, což je neobyčejně zajímavý aspekt jeho povahy. Skoro jakoby nad to byl povznesený. I proto nám připadá tak nějak nelidský, idealizovaný. Nezdá se, že by byl vydán na milost sexuálním potřebám, jak tomu ve skutečnosti je u lidí, jako byl Fish nebo Dahmer. Dlouho před Hannibalem Lecterem, smyšleným kanibalem, žil člověk, kterého tisk označoval jako šedého muže nebo vlkodlaka z Vistery. Byl to skutečný kanibal, žijící z růda. Nikdo není svatý. Albert Fish. Albert Fish, vlkodlak z Vistery, odhadovaný počet obětí 5 až 15. Albert Fish se narodil roku 1870 v rodině poznamenané v minulosti mentálními chorobami a alkoholismem. Několik jeho příbuzných zemřelo v ústavech pro duševně choré. Když mu bylo 5 let, otec zemřel. Matka byla nucena pracovat a neměla čas o něj pečovat. Proto byl umístěn v sirotčinci. Vzpomíná. Tam jsem viděl, jak zmrskali tolik chlapců, že mi to utkvělo v hlavě. Fish se stal natěračem a dekoratérem. Byl 20 let ženatý a měl 6 dětí. Ale když ho manželka opustila kvůli jinému muži a nechala ho samotného vychovávat děti, začal se nebezpečně měnit. Svůj vztek živil zvyšujícím se zájmem o kanibalismus a náboženství. Fish se začal odávat požívání syrového masa a často ho podával i svým dětem. Ty později svědčili, že to bylo v ty večery, kdy byl měsíc v úplňku. Zjistilo se, že nikdy fyzicky své děti netýral, ale pobízel je i jejich kamarády, aby ho byli dohýždí pádlem, které probil palcovými hřebíky. Na nějaký čas odjel do Evropy a zjevně trávil mnoho času v mužských nevěstincích. Myslím, že sám provozoval prostituci a nadšeně se oddával všem druhům sadomasochistických a homosexuálních praktik. 25. května 1928 odpověděl 58-letý Albert Fish na inzerát v New York World, podaný 18-letým mladíkem Edwardem Buddem. Ten hledal zaměstnání. Fish, natěrač, hluboce věřící muž a otec 6 dětí, navštívil Badovu rodinu na 15. západní ulici. Předstíral, že zaměstná Edwarda na své nedaleké farmě. Toho dne se u nich objevil poprvé. Přinesl jahody a německý sýr a budil dojem milého, štědrého, bělovlasého muže, trochu pohublého, dokonce až ctihodného. Fish je mnoha kriminalistickými experty považován za nejděsivějšího a nejvyšnutějšího ze všech amerických masových vrahů. Částečně to podle mě bylo tím, že vypadal tak laskavě. V době, kdy byl zatčen, to byl stařeček, na pohled velmi laskavý a neškodný, schrbený a prošedivělý. A přitom vlastně celý život vraždil a mučil malé děti. Fishe jste klidně mohli pokládat za obyčejného dědečka. Ale nebyl to tak docela průměrný dědeček. Edward Budd byl nadšen vidinou letní práce ve společnosti vlídného starého pána. A Fish si brzy získal důvěru Alberta Budda a jeho ženy Delie. Jakmile ale spatřil 12-letou Grace Budovou, došlo v jeho zvrhlém srdci k ďábelské proměně. Uchvácen touto dívenkou, okamžitě změnil plán a slíbil Edwardovi, že se pro něj za pár dní vrátí a odveze ho na svou farmu. Fish naléhal, aby mohl ten večer vzít Grace na oslavu narozenin své neteře. Budovy se nejprve zdráhali, ale nakonec se rozhodli Grace s Fishem pustit. Svou dceru už nikdy nespatřili živou. Ještě v roce 1930 zůstával únos Grace Budové neobjasněn. Časem se u Fishe objevila jiná posedlost. Psal obscénní dopisy jako odpovědi na inzeráty, které podávali vdovy u seznamovacích agentur. Nebyly to běžné nabídky. Fish neměl zájem o večeři a návštěvu kina. Žádal ženy, aby ho byly, nebo spolu s ním mrskali malé chlapce. Fish procházel ve svém životě jedním psychiatrickým vyšetřením za druhým. Doktoři později určili, že má neobyčejně psychotickou osobnost s náznakem předčasné senility. Nikdy ale nebyl shledán nepříčetným. Trvalo ještě další 4 roky, než byly nalezeny ostatky Grace Budové. Případ byl vyřešen díky poslednímu chorobnému dopisu, který Fish napsal.
Ten ale nebyl určen žádné osamělé vdově, ale Albertu a Delii Badovým, kteří se tak dozvěděli o hrůzách posledních chvil své dcery. Dopis zněl. Má drahá paní Badová, navštívil jsem vás na 15. západní ulici. Přinesl jsem vám sýr a jahody. Grace mi seděla na klíně a políbila mě. Rozhodl jsem se, že ji sním. Pod záminkou narozeninové párty, na kterou jste ji pustili, jsem ji zavezl do prázdného domu ve Westchesteru, který jsem si předtím vyhlédl. Když jsme tam přijeli, řekl jsem jí, ať zůstane venku. Zatímco trhala květiny, šel jsem nahoru a svlékl se. Věděl jsem, že jinak na šatech zůstane její krev. Když jsem vše připravil, zavolal jsem ji z okna. Když vkročila do pokoje, byl jsem schovaný ve skříni. Jakmile mě uviděla nahého, začala křičet a chtěla se běhnout dolů. Chytil jsem ji a ona říkala, že to poví mámě. Nejprve jsem ji svléknul, jak mě kousala, kopala a škrábala. Uškrtil jsem ji a pak ji rozsekal na kousky, abych si mohl maso odnést domů, uvařit ho a sníst. Jak sladká a měkká byla její prdelka upečená v troubě. Trvalo mi 9 dní, než jsem ji celou snědl. Nespal jsem s ní. I když bych býval mohl, zemřela jako pana. Poté, co rozřezal její tělo, většinu nechal ve skříni. Porci masa odvezl vlakem do svého domu ve městě, kde je dusil s cibulí a mrkví. Když ho jedl, zažíval sexuální potěšení. Fishův ďábelský dopis nebyl podepsán, ale policie identifikovala jeho charakteristický rukopis. V té době bydlel Fish v činžovním domě. Policie ho vystopovala a zatkla. Mezi věcmi, které se u něj našly, byly novinové výstřižky o Fritzi Harmanovi, německém zločinci, který zabíjel mladé muže a jejich maso pak prodával na trhu. Rozčílený policista se Fishe ptal na důvod likvidace malé Grace. Měl jsem chuť, zněla odpověď. Fishův příběh a Fish sám mi přišli jako stělesnění všech těch příšer z pohádek, které vás jako dítě tak fascinují, děsí a přitahují. Jako čarodějnice z perníkové chaloupky, která vypadá neškodně, vláká vás na perník a pak se z ní vyklube kanibal. Je na tom něco velmi fascinujícího vidět, jak jedna z těchto mýtických nestvůr najednou vystoupí ze stránek pohádek bratří Grimmů a octne se ve skutečném světě. Fish byl obviněn z vraždy Grace Badové. Dále se přiznal ještě nejméně ke 100 dalších zločinů. Měl jsem dítě v každém státě, vtipkoval Fish. Byl odsouzen k trestu smrti na elektrickém křesle v Sing Singu. 16. ledna 1936 dostal Fish své poslední jídlo. K obědu měl hovězí kotletu, k večeři pečené kuře, ale sotva se jich dotkl. Později toho večera učinil stát New York po 6letém honu konec ohavným choutkám tohoto muže a popravil ho na elektrickém křesle. Fish se na elektrické křeslo dokonce těšil. Bude to vrcholné vzrušení, jediné, které jsem ještě neskusil. Ale ani jeho poprava neproběhla hladce. Ve vězení si začal stěžovat, že se mu obtížně sedí a má bolesti. Když o tom mluvil s vězeňskými lékaři, tvrdil, že jedním z jeho potěšení bylo píchat si jehly mezi nohy a do žitní oblasti a nechávat je zabodnuté ve spodní části těla. Nikdo tomu samozřejmě nevěřil. Když zhotovili rentgenové snímky, zjistili, že má v pánevní oblasti zapíchnuto 27 jehel různých velikostí. Byla to další z forem masochistického chování, kterému se Fish oddával. Byl to masochista a sadista, typický příklad člověka, u kterého jsou bolest a potěšení naprosto neoddělitelné. Při popravě způsobil při prvním elektrickém šoku kov v jeho těle zkrat. K jeho usmrcení byly zapotřebí 2 obrovské elektrické výboje. Ve svých 65 letech byl Fish nejstarším mužem popraveným v Sing Singu. O 50 let tedy předběhl oblíbeného masožravce Ameriky Hannibala Lectera
Albert Fish, natěrač, otec 6 dětí a kanibal. Jsem omyl přírody, běsnící zvíře. Andrej Čikatilo. Andrej Čikatilo, rudá jizva. Odhadovaný počet obětí 53 až 55. V 70. letech odmítali sovětští státní představitelé jakoukoliv zmínku o masových vraždách, a to ve jménu neposkvrněného komunismu. Ale právě v té době se objevil muž, který se stal nejbrutálnějším masovým vrahem v historii. Andrej Romanovič Čikatilo se narodil na Ukrajině v době poválečného hladomoru. Když mu bylo 5 let, matka mu vylíčila, jak se jeho bratr zatoulal příliš daleko od domova a stal se potravou hladobějících vesničanů. Čikatilo prožil život, který bychom my nazvali těžký, ale podle sovětských měřítek na něm nic tak výjimečně těžkého nebylo. Viděl hrozné věci, protože prožil období nacistické invaze na Ukrajině. Žil v zemi, kde vládl Stalin a kde miliony lidí byly popravovány, posílány do gulagů, umírali po cestě do gulagů i v samotných gulazích. Umíralo se zde po milionech. V druhé světové válce ztratili Rusové celkem 27 milionů lidí, takže to bylo místo smrti, místo války a hrůzy. Ale v té situaci byli všichni. Čikatilo v ní nebyl nijak osamocený. Lidé ráno vyšli na ulice a viděli mrtvá těla s uřezanými hýžděmi, protože to byla poslední masitá část těla. Dívala se na to i malá dívenka na cestě do školy, a to je skutečně děsivé. Pokud mluvíte déle s kteroukoliv ruskou rodinou, vzpomenou si na nějakou historku spojenou s kanibalismem. Buď souseda chytli, protože našli v polévce prsty, nebo muž přes ulici prodával masové placky z lidského masa. Během obléhání Leningradu, které trvalo 900 dní, nebylo prý nic hroznějšího, než vidět, jak proti vám jde obtloustlý, dobře živený muž, protože v té době v Leningradě dobře živený muž pravděpodobně jedl lidské maso. Čikatilovým otcem byl sovětský voják, který byl během druhé světové války zajat nacisty a vězněn v zajateckém táboře. Čikatilo se začal zajímat o komunismus už v raném věku a 25 let byl členem komunistické strany. V mládí neměl příliš štěstí u dívek. Často byl odmítán a díky své impotenci prožil zahanbující chvíle. Byl posedlý masturbací. Čikatilo se nakonec přestěhoval do Ruska, kde studia završil diplomem v oboru ruská literatura. Přes svoji impotenci se oženil a splodil 2 děti. Po několika letech, když ztratil zájem o manželský sex, byl Čikatilo obviněn z cizoložství a přišel o práci radního. Tento incident naznačil jeho zájem o mladé dívky a chlapce, nemluvě už o vykuchávání a zohavování. O rok později začal ukájet svou divokou touhu po krvi. Počáteční poranění jeho obětí byla četná, mělká a nejčastěji v těchto místech. V této fázi Čikatilo povalil své oběti na zem, nějakým způsobem jim zabránil v pohybu a klečel na nich. Tahle zranění měla naznačit jeho dominanci, ne způsobit bolest nebo dokonce ublížit. Čikatilo se přestěhoval do Rostova, kde působil jako učitel. Tady jeho zrůdné vražedné běsnění 12 let pokračovalo. Spáchal nejméně 53 nelítostných vražd, většinou malých dětí žijících v Rostově, přístavním městě 800 kilometrů od Moskvy. Čikatilo se plížil za dětmi, chytal je na autobusových nebo vlakových zastávkách. Měl s těmi, které napadal, mnoho společného. I oni špatně zapadali do svého okolí a byli také často odmítáni. Nosil černý kožený lékařský kufřík, kde ukrýval nůž a provaz. Lákal své oběti pod záminkou jídla a projížďky a odvážel je do hustého lesa. Nachystal pak vlastní hostinu. Když je připravil o oči, ukousal jim bradavky, oddělil končetiny a u mnohých pozřel genitálie. Čikatilo své oběti vykuchával, aby získal pocit moci a nadvlády, která podněcovala jeho sexuální touhy.
Myslím, že jeho první vražda sice přišla náhodou, ale zároveň byla promyšlená. Byla náhodná, protože tu dívku původně neodvedl, aby ji zabil. Svým způsobem byl v tu chvíli díky svojí touze tak nepříčetný, že si neuvědomoval, že ji bude muset zabít. Ale pak, když s ní byl hotový, zase vystřízlivěl, jeho chtíč byl uspokojený, jeho mozek začal fungovat a on viděl, že tu dívku nemůže nechat jít. Zase z něj byla myslící bytost a proto, jak to často u vražd bývá, zjistil, že ji musí zabít. To byla jeho jediná možnost, jinak by musel nést následky. To byl klíčový moment jeho života a on se rozhodl vzít život. A zjistil během té vraždy, že jeho největší potěšení plyne vlastně z toho, že někomu bere všechno. Jeho důstojnost, jeho klid, nedotknutelnost jeho těla a pak nakonec mu vezme život. Měl moc vzít jim všechno. A najednou už nejenže zneužíval děti, nejenže zabíjel, ale oddal se i kanibalismu. To se stalo někde během času, ale vlastně taková rozhodnutí dělal pořád a pořád dál. I když po jisté době, co ještě mohlo přijít dál, je těžké cítit lítost po 44 vraždách. Nakonec dokonce řekl, a to bylo skoro nejhrozivější z toho, co říkal, totiž, že ke konci už to byla trochu rutina. Bylo to trochu jednotvárné, nemělo to tu šťávu, tak jako za starých dobrých časů, kdy to pro mě bylo nové. Už mě to nedokáže tak vzrušit. Typičtí masoví vrazi svůj sadismus, svoje mučení stupňují. Začínají třeba jen rdoušením své oběti, ale když se to opakuje už po páté, připoutají ji třeba k židli na celé dny, mučí ji, dávají jí elektrické šoky, stříkají jí čistící prostředky do žil, aby viděli, jak se zmítá, dělají různé nemyslitelné věci. A v jistou chvíli se úroveň sadismu tak zvýší, že kanibalismus se stane další možnou variantou. Je to jako u drogově závislého, který potřebuje stále větší a větší dávku jedné drogy, aby se cítil stejně dobře. Masoví vrazi se cítí dobře díky sadismu a mučení a v určitém bodě už je neuspokojuje ta úroveň sadismu, které dosáhli, a sáhnou ke kanibalismu. Celkově Chikatilo zahubil nejméně 36 obětí. I když byl podezříván jako pravděpodobný pachatel hrůzných vražd, byl propuštěn, aniž by byl vyslýchán. Sovětské orgány zjistily, že je členem komunistické strany a proto nemohl být vrahem, nemluvě o masovém vrahovi. Vyšetřovatelé nakonec zaměřili svoji pozornost na morální čistku namířenou proti homosexuálům v Rusku. A zatím se objevovala další a další zohavená těla, jelikož Chikatilo, krvežíznivý šílenec, běhal stále na svobodě. Nepochopitelně pak úřady propustili Chikatila podruhé, poté co se výsledek testu krve a spermatu neshodoval s jeho krevní skupinou. Když se ocitl znovu na svobodě, pokračoval ve svém běsnění, dokud ho nespatřili vycházet z lesa dva sovětští vyšetřovatelé, kteří hlídali venkovské nádraží a kteří ho okamžitě zatkli. V roce 1994 při svém soudu Chikatilo popsal, jak vařil a jedl bradavky a varlata, která uřezal svým obětem. Lidé v soudní síni omdlévali. Zajímavé na Chikatilovi bylo, že i přesto, že přiznal kanibalismus a to, že jedl nebo ukousával určité části těl, nikdy nepřipustil, že jedl ženské dělohy. Připouštěl, že dělohu vyňal, a to tak zručně, že se dokonce policie domnívala, že tyto vraždy musí páchat chirurg, a prověřovala proto tisíce chirurgů. Tak v tom byl dobrý. A dokonce přiznal, že ženské dělohy, které bývají popisovány jako orgány hruškovitého tvaru, bral a oťukával je, protože se mu líbila jejich pružnost, jejich přitažlivost. Ale jíst? Ne, něco takového bych neudělal.
nikdy nepřipustil, že by je jedl. A přitom bylo jasné, že je jedl. Alespoň podle všech indicií, protože žádná se v okolí zločinu nikdy nenašla, i když se těla našla poměrně zachovalá. Inspektor Kostojov nikdy s jistotou nevěděl, jestli to bylo proto, že v Čikatilovi zbyla trocha studu, nebo si řekl, fajn, všechno ostatní přiznám, ale ne zase úplně všechno. Nechám si trochu lidskosti. Tady můžu říct ne, za to mi nic neudělají. Stejně už jsem ztracený. Ale tady se trochu vzepřu. Ať se trápí. Nepůjdu na porážku jako ovce. To, co jsem dělal, nebylo pro sexuální potěšení, spíš mi to přinášelo jistý klid v duši, řekl Čikatilo soudu. Četná zranění, která Čikatilo obětem způsobil, byla spojena se sexem a nebylo to náhodou. Bral jim něco, co podle něj bylo jemu upřeno. Svým způsobem hledal spravedlnost. O následcích pojídání lidského masa se ví málo. Některé studie ukazují, že kanibalské kmeny postihuje kora, mozková choroba později nazvaná nemoc smíchu, která způsobuje hysterický smích a ochromuje postiženého nekontrolovatelnými svalovými křečemi. Dělá to s tělem zvláštní věci. Inspektor Kostojov mi řekl, a je to i v mé knize Lov na ďábla, že z Čikatila vycházel hrozný puch, který postupně zmizel. A jeden skotský doktor mi napsal dopis, kde mi vysvětlil, jak trávením lidského masa, kterému nejsme přizpůsobeni, se vytváří něco, nějaký hrozný chemický pach, který pak vychází skrz pory a kůži takové osoby. Některé studie prokázaly, že lidské maso obsahuje ve velkém množství charakteristický protein, který chutná podobně jako telecí, vepřové, kuřecí maso, či dokonce svíčková. Čikatilo si nevybíral. Čikatilo byl postižený chorobou. Pokud se ptáte, jestli byl Čikatilo nemocný nebo zlý, řeknu, že obojí. Byl zlý, protože neunesl odpovědnost za svoji chorobu. On vždycky do jisté míry věděl, že malé děti se normálně nevraždí. Nebyl to žádný hlupák, věděl to a dával si pozor, aby ho nechytili. A byl v tom velmi úspěšný. Nejen, že Čikatilo nevyjádřil žádnou lítost nad tím, že své oběti zabil, ale neprojevil ani pohnutí nad tím, že byl za jeho dřívější vraždu odsouzen a popraven nevinný člověk. Put, který poháněl Čikatila, byl velmi silný a hnal ho proti všem pravidlům společnosti. Byl to ohromný put a přesto, když Čikatilo cítil, že je mu policie na stopě, měl najednou dost vůle, aby se obrnil proti tomuto nutkání. Dokázal se mu bránit celé 3 roky. Čikatilo byl odsouzen za 53 vražd a popraven. Vyvedli ho z cely a jak bylo zvykem, přinutili ho, aby si klekl, a pak byl popraven výstřelem z 9mm pistole do hlavy pod pravým uchem. Těsně předtím, než ho zastřelili, křičel, neponičte mi mozek, chtějí ho koupit Japonci. A to byla Čikatilova poslední slova. A Japonci chtěli opravdu jeho mozek koupit, nebo aspoň se říkalo, že někdo z Japonska to chce udělat. Takže jeho poslední slova byla, neponičte mi mozek, chtějí ho koupit Japonci. Naučíte se zabíjet a postarat se o detaily? Jako když měníte pneumatiku. Poprvé jste opatrní? Po 30. si nevzpomenete, kam jste dali klíč. Ted Bundy. Měl jsem zůstat věrný Bohu. Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmer, z Ruda z Milwaukee. Odhadovaný počet obětí 17. Matka Jeffreyho Dahmera byla velmi svědomitá a jeho otec byl doktorem chemie, ale trávil víc času v laboratoři než doma s rodinou.
Dámrova děsivá záliba v mučení a zabíjení drobných zvířat brzy přerostla v nezdravou posedlost. Sousedé vyprávěli, že vídali za Dámrovým domem žáby a kočky přibité ke stromům. V dospělosti Dámr pracoval v čokoládovně v Milwaukee a byl tichý a slušný, ale jeho plachost jasně vyvraceli kostlivci v jeho skříni, doslova. Dámr byl homosexuál se zálibou v alkoholu, specifickém typu mužského těla a kanibalismu. Navštěvoval místní gay kluby a lákal muže do svého bytu pod slibem drog, pití nebo sexu. Dámr spáchal svou první vraždu už v 18 letech. Myslím, že nejzajímavější byl jeho vzhled. Vůbec nepůsobil jako násilnické individuum. V jistém smyslu jim ani nebyl, dokonce vzbuzoval dojem, že nemá násilí rád, že nemá rád utrpení. Na rozdíl od některých příčetnějších masových vrahů, jako byli například John Gacy nebo Ted Bundy, který si liboval v mučení a trápení svých obětí, se Dahmer zřejmě snažil umrtvit jejich vědomí co nejdříve, ať už pomocí drog nebo rdoušením. A když nebyli při vědomí, mohl na nich ukájet své sexuální potřeby. Uplatňovat praktiky, které měl rád, aniž by ho ta osoba rušila nebo se mu vzpírala. Jeho původním záměrem bylo vytvořit skupinu zombí, živých zombí, se kterými by mohl mít pohlavní styk. Takže prováděl přední lobotomii a naleval jim do lebky kyselinu. Když všechny z jeho obětí zemřeli, přešel na záložní plán a začal své oběti škrtit pod vlivem sedativ. Nedával sedativa jen svým obětem, ale omamoval i sám sebe. Hodně pil. U soudu pak vyjádřil svoji lítost, i když mu to přitížilo. Takže bych řekl, že Jeffrey Dahmer je celkem záhada. Jeden z mála masových vrahů, který cítil upřímnou lítost, který nebyl vůbec sadistický a přitom páchal snad všechno to nejodpornější, co si dokážete představit. Při jedné příležitosti si Dahmer přivedl do bytu mladíka. Byl to Aziat. Nevím, jestli Dahmer věděl, kolik mu bylo. Pamatuji si, že mu bylo asi 15. Dahmer mu řekl o nápadu, že z něj udělá sexuálního otroka a vlastně se mu chtěl navrtat do lebky. Dahmer ho připravil o vědomí a odešel ven pro alkohol. Mladík se zatím probral a vyšel nahý ven na ulici, kde potkal několik lidí, kteří zavolali policii. Přijela policie i hasiči a zatímco mladíka zpovídali, šel kolem Dahmer. Dahmer dokázal policii přesvědčit, že je to jeho milenec a tak ho i s mladíkem doprovodili až do bytu. Dahmer řekl, že nemůže najít mladíkův řidičský průkaz, ale ujistil policii, že opravdu to je jeho milenec a je mu nejmíň 18. Policisté mu uvěřili a odešli pryč. A Dahmer samozřejmě toho mladíka nakonec zabil. Sousedi v domě si začali stěžovat na pach a opakované používání motorové pily. Dahmer později vysvětloval, že pachy pocházely z masa, které se mu zkazilo v lednici a že pilu užíval k výrobě nábytku. Ale policie našla něco jiného. Mezi odpornostmi, které u Dahmera našli, byla 3 rozložená těla v 20-litrových kádích, 4 oddělené hlavy, kostry ve skříni, penis v humřím klepetu, mužský trup napůl rozleptaný kyselinou. V Dahmerově lednici nebylo téměř žádné jídlo, ale v mrazáku se našly lidské plíce, játra, střeva, ledviny a lebky a srdce, které si prý schovával na později. Dahmerův kanibalismus byl podnícen částečně perverzností, částečně tím, že věřil, že mu tak oběti budou patřit. Chtěl je pozřít, aby se staly jeho součástí. Mluvil také o tom, že pojídáním svých obětí získá větší sílu, že mu to dodává energii k tomu, aby postoupil na vyšší úroveň existence. Byly tu zřejmě i sexuální pohnutky. Připravoval určité části těla speciálním rituálním způsobem. Vařil je a jedl během masturbace,
a předtím, než šel ven ulovit další oběť. Takže jeho kanibalismus měl i sexuální podtext. Pro masové vrahy je vražda jenom dovršením mučení, kterého se dopouštějí na svých obětech. Jeffrey Dahmer oproti tomu zabíjel, aby si udržel vztah. Zabíjel, aby měl společnost, protože jediný vztah, který dokázal navázat, jelikož se cítil lidskými bytostmi naprosto odmítán, byl s mrtvolami. A proto provozoval nekrofilii a kanibalismus. Zabíjením se snažil získat si společnost a udržet si své oběti, aby ho neopustili tak, jak ho v minulosti vždy opustili všichni ostatní. Dahmerův případ je tragickým příběhem vlivu fantazie na lidskou mysl. Nezačal jen tak zabíjet lidi. Začalo to představou, že zbije muže do bezvědomí, aby s ním pak mohl mít styk. Obíral se tou myšlenkou, stále o ní přemýšlel a představa se změnila z pouhé myšlenky v plánování a nakonec se ji odhodlal realizovat. Jeffrey Dahmer k němu přistoupil a zeptal se ho, jestli si nechce trochu přivydělat. Můj bratr s ním šel do bytu. On mu nabídl pivo, šel k ledničce, otevřel pivo, dal do něj uspávací prostředek a podal ho bratrovi. Můj bratr to vypil a ztratil vědomí. Zatímco nevnímal, zkoušel na něm Dahmer jakýsi experiment. Navrtal mu díru do spánku a nalil mu tam nějakou směs kyselin a chtěl z něho udělat zombie. Nešlo to. Pak vyprávěl, že za ním bratr přišel a řekl, že ho bolí hlava. Tak mu dal další uspávací prostředek. A pak udělal bratrovi to, co mu udělal. Říkala jsem, jestliže byl jednou z obětí, tak kde je jeho tělo? Jak ho identifikovali? Řekli mi, že vzali asi 100 fotek, položili je před něj a on jim ukázal, koho zavraždil. A že můj bratr byl jedním z nich. Tak se ptám, kde je jeho tělo. Nikdy nezapomenu, jak se na mě podíval a řekl, vím, že všechny ty vraždy byly příšerné, ale můžu vám říct jenom jedno. Že smrt vašeho bratra byla jedna z nejstrašnějších. A já si řekla, po tom, co tady už 12 dní poslouchám, co může být ještě horšího? Na rozdíl od Fische a Cicatilla vyjádřil Dahmer lítost a zármutek nad svými zrůdnostmi. Ale porota s ním nesympatizovala, odmítla obhájcem proklamovanou nepříčetnost a prohlásila Dahmera vinným ze 17 vražd. Byl odsouzen k více než 900 let vězení. Před přelíčením byly rodiny požádány, aby identifikovali své blízké. Pan McKen nás zavedl do místnosti. Všechny rodiny. A každému z nás řekl, co Dahmer udělal. Ne nijak do detailů, jen nám víceméně obecně řekl, co se jim stalo. A tehdy jsem zjistila, že Eddie mu uřízl hlavu a dal ji na 3 dny do skříně, než se rozhodl, co s ní udělá. A pak se rozhodl ji upéct. A to mi řekli těsně před soudem, takže se mi to tam honilo hlavou. A řekli nám, abychom neprojevovali emoce, nerozčilovali se, nebrečeli. A přitom on dal hlavu mého bratra na 3 dny do skříně a někdo za nás má rozhodovat o tom, co bude s tím, který rozhodl, že vezme život. Nenapadlo mě, že nás nechá učinit prohlášení. A byla jsem tak nervózní, že jsem se rozesmála. Netušila jsem, že zareaguji tak, jak jsem zareagovala, protože kdybych o tom přemýšlela, neřekla bych ani slovo. Prostě bych vyskočila a popadla ho. Ale to by bylo stejně k ničemu. Říkali nám předtím, že pokud se neovládneme, bude se proces opakovat a já to nechtěla celé prožívat znovu. Jeffrey, nenávidím tě! Jak jsi to mohl udělat, ty? Jeffrey, zabiju tě!
Udělalo se mi pak špatně. Museli mě odtamtud odvést a dát mi nějaké léky. Hrozně mě bolela hlava. Dusila jsem to tak dlouho v sobě. Předtím jsem toho člověka osobně neviděla a úplně mě zamrazilo, když jsem ho spatřila. A on tam jen tak seděl jako zombie i potom, jak jsem vybuchla. To mě taky vzalo. Dahmer se přiznal ke všem vraždám v dokumentu o 159 stranách. Později se ve svém závěrečném prohlášení omluvil i rodinám. Bylo to nejdelší přiznání, o jakém jsem kdy slyšel. Mělo 159 stran. Vím, že je to kompletní informace, protože všechno, co Dahmer vyšetřovatelům řekl, byla pravda. To se ověřovalo. Řekl jsem si, že by pro Jeffreyho Dahmera bylo dobré učinit prohlášení, které od něj svět chtěl slyšet. I obsah byl odpovídající. Byly to jeho myšlenky. Bylo to pravdivé a upřímně myšlené prohlášení. Za to, co jsem udělal těm ubohým rodinám, se velmi stydím a chápu jejich oprávněnou nenávist. Měl jsem zůstat věrný Bohu. Snažil jsem se, selhal jsem a způsobil apokalypsu. Až ďábelsky ironický zvrat během úklidu věznice přinesl Dahmerovi v roce 1994 smrt. Jeho spoluvězeň a odsouzený vrah, Christopher Carver, ho ubil k smrti, když spolu vytírali podlahu. Dozorci nalezli z růdu z Milwaukee na podlaze mrtvou. Jeffrey Dahmer dostával do vězení ve Wisconsinu víc dopisů než všichni ostatní vězni dohromady. A to víte, je tam mnoho dalších vězňů, kteří chtějí veřejnosti něco říct. Touží po troše soucitu, nebo se například cítí nevinní a hledají pomoc nebo radu. Toho všeho se jim nedostává, když mezi sebou mají nejsledovanějšího muže roku. Jeffrey Dahmer se vlastně stal celebritou. A stejně jako jemu podobní vězni, byl terčem obrovské nenávisti svých kolegů. Po Dahmerově smrti požádala matka, aby byl jeho mozek uložen ve formaldehydu za účelem budoucího zkoumání, ale Dahmerův otec chtěl dostát přání svého syna, který žádal kremaci. Následoval soudní spor, ve kterém soudce nakonec rozhodl ve prospěch pana Dahmera. Kdybych Jeffa Dahmera znal, řekněme, když byl v předpubertálním věku a věděl o věcech, které prováděl, že si bere rozjetá zvířata do garáže, preparuje mrtvá zvířata, vyndává jim kosti a čistí je v kyselině, že ho ta mrtvá zvířata fascinují, určitě bych vytušil, že tady něco nehraje a samozřejmě bych poznal i z dalších rysů jeho života, že je na cestě, která ho dovede v pozdějším období k násilným činům. Jediná záhada je, jak se choval Dahmer 5 minut předtím, než začal vraždit. Jsem přesvědčen, že kdybyste ho natáčeli, viděli byste někoho, kdo se chová podobně jako vrah z Mlčení jehňátek, který začal vykřikovat a jeho tělo se chovalo, jako by ho neovládal a poskakovalo jako pružina. Myslím, že Dahmer se do takového stavu dostával. Nikdy o tom nemluvil, nikdy neřekl nic, co by mu pomohlo k uznání nepříčetnosti. Nikdy nelhal o hlasech, které slyší, nebo o halucinacích. Dahmer byl vždy naprosto upřímný a otevřený, když mluvil o zločinech, které spáchal, ale nikdy mi nebyl schopen říct, jak se cítil 5 až 10 minut předtím, než zabil. Myslím, že byl narušený. Poslední člověk, který s Dahmerem byl a který mu utekl a zavolal policii, mi řekl, že když Dahmera napadlo, že mu ublíží, začal vyrážet divné zvuky a choval se velmi zvláštně. Takže si myslím, že to, jak se cítil, nikdy nezjistíme. Dahmer nám to nikdy neřekl. Nemáme žádné další svědky. Neexistuje o tom ani žádný záznam. To je jediná záhada, jiná už tady není. U některých činů, kterých se lidé dopouštějí, činů vedoucích ke kanibalismu, vampirismu, nekrofilii, zohyzďování těl a k podobným věcem založeným na nutkání, se mi zdá, že tu svou roli musí hrát ještě něco dalšího, s čím si ovšem věda zatím neví rady. Myslím zlo. Takové modely chování přicházejí přímo z pekla. Je docela normální mít agresivní myšlenky, které netransformujete v agresivní, neslušné, nebezpečné, vražedné činy.
Ale masoví vrazi mají sklon začít žít bohatým fantaskním životem, kde spojují sex a násilí. A protože nedokážou tyto představy sdělit jiným lidem, jsou v podstatě odkázáni sami na sebe a dlouhou dobu pak žijí v těchto představách, které nabírají na ucelenosti a četnosti, kdy zabíjejí a ženou se za svým snem. Pokoušejí se dosáhnout dokonalosti v tom, o čem celý život fantazírovali. A protože je to nemožné, a protože nikdy nedosáhnou takové dokonalosti, zabíjejí dál a vždy doufají, že příště to provedou lépe, že to bude ta dokonalá vražda. Jak mohli tito tři na pohled dobromyslní muži, natěrač, učitel a tovární dělník, opakovaně páchat ty nejodpornější a nejotřesnější zločiny v historii, je otázka, která možná nikdy nebude zodpovězena. Pravda je ale vždy ještě podivnější než fikce. Myslím, že to, co nás fascinuje na tom, že se kanibalismu dopouští někdo jako Albert Fish nebo v beletrii Hannibal Lecter, není ani tak fakt, jak zlé to je. Svým způsobem se dá polemizovat, jak zlé je sníst kus masa z někoho, koho jste právě mučil a brutálně zabil. Co je horší, jestli víte, co tím chci říct? Oběť je už stejně mrtvá, takže sníst její játra není nezbytně o nic horší, než ji předtím zabít. Dalo by se říct, že kanibalismus, jako ta konečná forma agresivity, číhá v každém z nás. Neříkám, že doslova pozřeme našeho nepřítele nebo soupeře, ale jen to, že v každém z nás je nějaká agresivita. Je to základní součást lidské povahy a do této míry jsme všichni potenciální kanibalové. Na stříbrném plátně budou dál ožívat představy a měnit se ve skutečnost. Postava Hannibala Lectera, smyšleného kanibala, se dotýká něčeho v každém z nás. Něčeho, co nás fascinuje, děsí a nekonečně mate. Ale Hannibal Lecter a jeho skuteční kanibalští kolegové jsou tady a chodí mezi námi. Bohužel budeme zřejmě muset nějakou dobu žít s tím, že nevíme, proč dochází k masovým vraždám. Konečně studujeme je teprve 20 let. Je to vzácný fenomén, ale naprosto záhadný. Fakt je, že můžete každého vytrénovat, jak se má chovat, když se setká s masovým vrahem, ale nepomůže to ani kapku. Je to životní osud. Je to jako autohavárie, jako zásah bleskem z nebe. Něco, co není moc pravděpodobné, že se vám stane, ale pokud ano, tak je po všem. My, masoví vrazi, chodíme mezi vámi, chodíme za vámi, chodíme v zákoutích vaší mysli, kam vy se bojíte vkročit. Anonym. Vyrobili ABZ divize Bonton Films v roce 2001.